Ahoj děti! Na straně nadepsané O, prázdný trojuhelník, pokračujeme již třetím cvičením. Prosím, přečtěte zadání. Aha, jednoduché. Přečti řádek. Takže vy si vezmete záložku nebo bílou pastelku a nejdříve společně přečteme tento řádek. Budeme si dávat pozor, kterého motýla vezmeme do pusy, a také pozor, jestli přistaneme na krátkém O nebo na dlouhém O. Tak jdeme na to. Ukažte vlevo, ano, na začátek řádku, a čteme. So. Mo. Mo. Pozor. So. Lo. Společně jsme si přečetli tento řádek. Nyní přerušte video a samostatně si přečtěte tento řádek ještě jednou. Dejte se do práce. Děkuji. Ještě jednou po vás zopakuji. So, mo, lo, mo, so, lo. A jdeme procvičovat pomocí interaktivního cvičení. Takže čtěte, já budu pro kontrolu ještě po vás opakovat. mo lo mo so lo mo, lo. Tak to by stačilo. Procvičili jsme si ještě slabiky z tohoto řádku. No a nyní, nyní to někomu přečtěte, protože vám to určitě jde, jak nejlépe dovedete.